Přemýšlel jsem, jak začnu tohleto video. A hlavně, jestli to video vůbec budu točit. A zrovna, když mě tohleto napadlo, tak jsem věděl, že to je ten správný důvod to video natočit. Jdeme na to. Než se dostanu k tomu, o čem v dnešním videu chci mluvit, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří mě včera popřáli k narozeninám. Ač občas můžeme slyšet, že sociální sítě jsou špatný a blá, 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 tak věřím, že valná většina z vás mi napsala právě díky sociální síti. Ano, v tu chvíli by někdo mohl namítnout, správnej kámoš přece nepotřebuje sociální síť, aby napsal někomu k narozeninám. Nevím, jak to máte vy, ale já si pamatuju narozeniny sourozenců, nejbližší rodiny a pak potřebuji právě takovouhle nějakou pomůcku, jako je třeba právě sociální síť, ale pro někoho to může být třeba kalendář, kam se to napsal. Co je ale důležitý, každý z vás, komu se to včera takhle ukázalo, tak byl postavený před určitou volbu. Budu nebo nebudu na to reagovat. A proto vám chci poděkovat a klobouk dolů před váma, protože jste se vlastně rozhodli zainvestovat váš čas do mě. A teď je jedno, jestli to je 10 vteřin, minuta, půl hodiny jste vymysleli, co mi vlastně napíšete, ale prostě jste se rozhodli zainvestovat. Takže ještě jednou díky moc. Včera jsem měl teda 27. narozeniny. 27 let, je to dobrý věk, špatný věk, nevím. Nejsem úplně typ člověka, který by tohle řešil stylem a už mi táhne na 30, nebo a už jsem starý, protože nejsem. Ale spíš jsem tak přemýšlel nad tím, že 27 let už je docela dlouhá doba. Za těch 27 let jsem se věnoval spoustě věcem. Něčemu delší dobu, něčemu kratší dobu. To není ale podstatný. Podstatný je to, že za těch 27 let, a možná za poslední spíš 10 a něco, byla i spousta věcí, kterým jsem se nevěnoval. A těch důvodů, proč jsem se něčemu takovému nevěnoval, bylo X. Mohlo to být. Není správný čas, nemám na to správný věk, nemám dost zkušeností, nemám na to správné vybavení, co by na to řeklo okolí. Myšleno kamarádi, rodina, lidi v práci, to je úplně jedno. Znamená, nezačal jsem něco realizovat, nějakou myšlenku, nápad nebo vizi, to je úplně jedno. Právě na základě takových nějakých vnějších okolností. A právě včera, přesně na den mých narozenin, jsem zjistil, že jeden nápad, který jsem měl v hlavě už asi lehce přes rok, se rozhodl někdo jiný realizovat. Bang! Dostal jsem pomyslnou facku od života, nebo spíš takový zatřesení, facku asi úplně ne. A měl jsem sobě dva takový pocity. Jeden, že jsem byl naštvaný, ale ne na ty lidi, že se rozhodli to realizovat, ale spíš na sebe, že tak dlouho jsem nad něčím prostě laboroval, piplal to, přemýšlel právě, jestli už je dobrý to teďka rozjet, nebo co by třeba na to řeklo okolí, a nešel jsem do toho. A druhý ten pocit byl spíš jako pozitivní v tom, že jsem si vlastně na základě toho uvědomil, že je potřeba tohleto změnit. Vím, že teďka neříkám nic novýho. Všichni jsme někdy slyšeli rčení, není čas ztrácet čas. Dokonce jedna banka si to teďka použila do své reklamní kampaně v určitý formě, že vlastně má správný čas je teď. A to je to klíčový. Protože pokud něco takhle máte, že se něčemu chcete začít věnovat, ale nejste si úplně jistý, a můžou to být právě ty okolnosti kolem, ať už to je prostě nejsprávná doba, vybavení, nebo právě je to okolí, tak si odpovězte na otázku, když večer ležíte v posteli a přemýšlíte nad tím, jaký ten den byl, čemu jste se věnovali, kdo s ním má být primárně spokojený? Koho to má bavit? Ty lidi okolo? Nebo vás? Na to není úplně potřeba odpovídat. A jak říkám, není to nic novýho, ví se tohleto prostě dávno. Ne, nevím, se říká, že člověk nelituje věcí, které v životě udělal, ale lituje toho, co neudělal. Proto jsem vám touhle formou chtěl tohleto připomenout, protože i já jsem spoustu věcí takhle jako nezrealizoval, protože jsem si tohleto furt tam kladl jako nějakou překážku, proč to vlastně nejde. A i tohleto video, jak jsem na začátku říkal, jsem přemýšlel, jestli budu nebo nebudu točit. Co bych ho nenatočil? Baví mě natáčet, baví mě mluvit, baví mě stříhat. Co bych to neudělal?
Mám kolem sebe spoustu lidí, kteří se rozhodli do něčeho jít, i přesto, že se to ne každému líbí. Ale je to prostě baví. A v tom je dnešní doba krásná. Ač je tak rychlá, tak zároveň prostě, a hlavně Facebook, Instagram, kdy má každý tendenci něco porovnávat, něco posuzovat, tak ve chvíli, kdy se někomu něco nelíbí, tak není nic našího, aby dál nesledovat. Nikoho nikdo nenutí něco sledovat. Takže pokud něco takhle máte, běžte do toho. Zbořte tyhle ty mantinely. A protože to nejhorší, co se může stát, že to nevyjde. Ale na konci dne, anebo na konci těch dní všech, si můžete říct, jo, udělal jsem pro to maximum a šel jsem do toho. Takže já děkuju, jestli jste dokoukali až sem. Klidně, ať už do komentářů, nebo mi napište do zprávy, jestli jste někdy nějakou takovouhle situaci zažili, že jste měli nějaký nápad, nějakou myšlenku a nerozhodli jste se ji realizovat a pak to udělal někdo jiný, abyste si říkali, tyjo, škoda kdyby. Ty na kdyby. Jděte do toho. Stejně jako já jsem šel do tohohle videa. Mějte se hezky. Čus.